tak dneska tady máme špatný den pro Sony, protože Sony udělalo absolutně nezmyslný rozhodnutí, který naštvalo 100 tisíce hráčů. Doslova 100 tisíce hráčů. Dneska se pobavíme o kauze, o dramatu kolem hry Helldivers 2, protože tohle je fakt velký bizar. Helldivers 2 vyšla 8. února 2024, což je dva měsíce na zpátek. Jo, ale když se teď podíváte na Steam, tak si můžete všimnout, že ta hra má mostly negativ recenze od 186 tisíc hráčů. Co se vlastně stalo? Můžete se ptát, proč Helldivers 2 má tak špatný recenze, když Všichni hrajou, všichni vychvalovali. Stala se z téhle hry jedna z těch nejlepších her, která kdy zamířila od Sony na počítače. A Helldivers vývojáři přidali tuhletu aktualizaci v pátek 3. května na Steam účet, tak si ji teď konc přečteme. Vzhledem k technickým problémům při spuštění hry Helldivers 2 jsme povolili dočasně volitelné požadavky na propojení účtu služby Steam s účtem na síti PlayStation Network. Protože když ta hra vyšla, tak na to byl takový nápor hráčů, že PlayStation Network služby to nějakým způsobem neunesly a nebo ty hry, servery té hry to neunesly a nebylo nutný si spárovat účet PlayStation Network se Steamem. V té době to nebylo nutné, protože prostě servery nefungovaly. Toto odkladné období nyní vyprší. Propojení účtů hraje zásadní roli při ochraně našich hráčů a udržování hodnot bezpečnosti a zabezpečení poskytovaných ve hrách PlayStation a PlayStation Studios. Je to náš hlavní způsob, jak chránit hráče před griefingem a zneužíváním tím, že umožňujeme banování hráčů, kteří se takové chování dopouštějí. Od 6. května tak budou muset všichni noví hráči hry Helldivers 2 ve službě Steam propojit svůj účet s účtem v síti PlayStation Network. A to je vlastně ta věc, která tohle všechno odstartovala. Sony tady udává, nebo výváři Arrowhead Studios tady udávají, no tohle je zpráva od Sony Interactive Entertainment, tady udávají, že to je díky tomu, že chtějí chránit svoji komunitu, aby mohli banovat lidi, ochraňovat ty lidi v tom sociálním prostředí, v té hře a tak podobně. Ale... Co se právě stalo, kámo? Ale to úplně nedává smysl, protože tohle můžou i se Steamem, jo? Proč by nemohli banovat lidi, kteří hrajou na Steamu? Jde to. Jenom oni chtějí lidi nalákat na PlayStation Network, aby Sony měla víc aktivních uživatelů na jejich platformě. To je ten hlavní důvod. I sami komunity manažeři psali, že ano, můžou lidi banovat skrz tým jako doteď, ale s PlayStation Networkem jim to dává větší možnosti a tak podobně. K tomuhle bych chtěl vidět zdroje, protože tohle mi přijde jako absolutní hloupost. I když ta hra dostává takovýhle review bombing, který, když se podíváme na ty statistiky, tohle jsem screenoval dnes a tady můžete vidět, jak ta hra, jo, občas nějaká špatná recenze, tady v březnu, v únoru a pak tady, toho května, bum, vylítlo to a je tam strašně moc negativních recenzí. Ta hra teď dostává brutální review bombing právě díky tomu, že Sony nutí uživatele té hry si propojit účet s PlayStation Networkem, i když tu hru máte na Steamu. To ale není všechno. I když ta hra má takovýhle review bombing, tak prakticky kolik hráčů ji hraje je to identický, nějak se to jako nezměnilo, furt můžeme vidět, že tu hru hraje hodně hráčů. Možná tady je malinký pokles od toho konce dubna a toho května, ale furt ve výsledku to hraje strašně moc lidí. To ale není ten hlavní problém. Proč lidi jsou naštvaní? Jenom kvůli tomu, že se musí přihlásit do nějaký ještě jiný služby. Tohle už my všichni známe od Xboxu, Ubisoftu, EA, všechny tyhle ty hry Vodních, který si koupíte na Steamu, tak je zapnete a hned se vám objeví jejich launcher, třeba EA launcher nebo Ubisoft ten jejich launcher a musíte se přihlásit. Je to blbý, hrozně mi to vadí, hlavně třeba na Steam decku, když chcete hrát, tak tohle prostě, když hrajete offline bez internetu, tak tohle prostě zdržuje všechno, je to úplně zbytečný. Prostě podle mě, pokud si hru koupíš na Steamu, měl by si mít jenom Steam. Proč bych měl ještě doinstalovávat nějaký launcher třetí strany, abych si mohl zahrát hru, kterou jsem si koupil na Steamu? Tohle je prostě hrozný problém. A i samotný community manager tohle psal na Discord, kde napsal: Není to jako by tohle byla první nebo čtrnáctá mainstreamová hra, která by vyžadovala přihlášení účtu třetí strany a zabere to jenom několik minut. Pokud nemáš uh, alespoň 120 sekund volného času, aby si zadal e-mail a heslo, tak nezapomeň změnit svoji recenzi na Steamu a, no, a prostě takovýhle jako bullshit. Jo. Tohle podle mě není dobrý vyjádření k tomu, protože co jako, že si to je 14. hra nebo první, co tohle vyžaduje, to je úplně jedno, je to prostě blbý, že to přihlášení je potřeba. Ale furt jsem se nedostal k tomu, proč je to ten hlavní problém. PlayStation Network služby jsou dostupné pouze v 69 zemích světa, jo? V současné době je na světě zhruba asi 190 nezávislých zemí. Takže ani ne půlka těch zemí má jakoby oficiálně spuštěnou službu PlayStation Network. A to je ten problém. Protože všechny tyhle ty země si nemůžou založit účet na PSN, na PlayStation Network. Takže pokud bydlíte v Egyptě, máte smůlu, nezahraješ si Helldivers. Pokud bydlíš v Bangladeši, máš taky smůlu. Pokud bydlíš v Moroku, máš smůlu. A tak dále, a tak dále. Je to prostě velký průser. To se taky promítlo už i na Steamu, protože teď teďkonc upravili hru na Steamu a tady z toho screenshotu můžete vidět, že tahle ta hra teďkonc v těchto všech zemích nejde koupit. Prostě odstranili to tak, že i když jste si Helldivers 2 koupili v únoru, tak vám doteď fungovala. Ale pokud jste žili v jedné z těch zemích, tak vám najednou přestala fungovat, protože vyžadovala přihlášení do služby, která ve vaší země není dostupná. A to se teď změnilo, protože už tu hru ani nejde na Steamu koupit, pokud jste z té dané země. A pokud ji na účtu máte, tak naštěstí Steam je hodný kluk a refunduje to lidem, i když na to mají třeba 100 hodin. Ale vrátím peníze za tu hru. Jo, Sony teď konstantně na ten moment nic nedělá. Celá Afri tady jsem našel hezký článek na Redditu, a tady píše: Celá Afrika, Egypt a dokonce i evropské země jako Bělorusko nemají službu PSN v jejich zemi aktivní. Vyloučeny jsou také pobaltské státy, které jsou součástí Evropské unie. Tito lidé nemohou vytvářet účty. Vy si ale můžete ten účet vytvořit, i když ve vaší zemi není aktivní, ale budete potřebovat VPN a budete muset platit v měně té země, kterou jste si vybrali. A vlastně tohle je i porušení Terms of Service PlayStationu, protože oni tady mají napsaný, všechny informace poskytnuté při vytváření účtu a během používání účtu musí být přesné a úplné. Vyhrazujeme si právo pozastavit, zrušit nebo omezit jakýkoliv účet, který používá nebo byl vytvořen s použitím nepravdivých údajů a tak dál a tak dál. Jo. Tohle je asi ochrana proti tomu, abyste třeba si nevytvořili ruský účet, protože tam ty hry můžou být levnější, kupovali si hry, hry tam a pak jste je hráli na vašem českém účtu. Jo. Tohle je asi, ne, nemyslím si, že ty lidi úplně zapanují, ale pokud začnou tím cizím účtem i nakupovat, tak už jim to může prostě PlayStation smazat ten účet. Takže tohle je prostě jako jediný to, jak si teď z těch zemí zahrát, Helldivers 2 je porušit Terms of Service PlayStationu, abyste si přes VPN vytvořili účet v nějaké zemi, v které to jde. To ale taky není ten jediný problém, protože nějaký hráč, který je z Ukrajiny, tak mu přišla zpráva, protože se nemoh, ne, ne, nemoh, si prostě vytvořit účet, jo, ten PSN účet, tak psal na podporu a jemu přišla odpověď, pěkně prosím, tady, aby jsme ti odpověď, odpověděli na tvůj dotaz. Rádi bychom tě informovali o tom, že registrace účtu na Ukrajině je možná pouze přes samotnou konzoli. Takže ty si skoupil hru Helldivers 2 na Steamu na počítač, ale aby jsi to zahrál, tak si musíš vytvořit PSN účet, který jde vytvořit pouze na konzoli PlayStation. Na Ukrajině, samozřejmě. To je bizár, kámo. Tohle je úplný bizar. A aby toho nebylo málo, tak Sony ještě v lednu měla na svém webu napsaný často kladené do otázky a měli tady, musím se přihlásit do služby PSN, abych mohl hrát hru pro, pro PlayStation na počítači. A oni napsali, přihlášení do služby PSN je přihraní her pro PlayStation na PC nepovinné. Jo? To se ale změnilo, protože Sony zase upravila svůj stránku a změnila slovíčkaření a když se na ní podíváte teď, tak je tady napsaný, že některé hry pro PlayStation mohou vyžadovat přihlášení a propojení s účtem PSN. A to je ten problém, proč to lidi review bombingujou. Za tohle ani nemůže to samotný studio Arrowhead Studios, který vytvořil Helldivers. Tohle je chyba čistě na straně Sony, která donutila prostě tomu studiu udělat to, aby se lidi museli přihlásit k těm PlayStation službám. Ty služby tam být nemusí, je to úplně zbytečný, ale tohle je na poput prostě Sony, který rozhodlo, že tohle musí udělat. A bylo to to nejdebilnější rozhodnutí, který mohli udělat. Je to úplně hloupý, jo, úplně hloupý. Měli by to udělat tak a udělat takový kompromis, že pokud si nelinkneš ten PlayStation účet se Steamem, tak nemůžeš využít crossplay, protože Helldivers 2 má crossplay, že uživatelé na počítači můžou hrát s uživatelama na PlayStationu. Ale proč tohle nezamknout za to, až si spáruješ ten účet s PlayStationem. Aby lidi, co si to nechtějí spárovat, mohli stále hrát hru na Steamu, kterou si na Steamu koupili a nemuseli potřebovat PlayStation účet. Jo? Pokud by chtěli hrát s kámošem na PlayStationu, tak si vytvoří PlayStation účet a spárujou si ho se Steamem. Do té doby by jako neměli moc, je to prostě hrozně hloupý rozhodnutí, absolutně, absolutně dementní. A to taky není jediný důvod, protože Odevzdávat svoje data Sony, který ještě dokonce i v nějakých zemích proto, abyste si založili účet, vyžadují buď na skenování občanského průkazu nebo nějakého dokumentu, anebo na skenování vašeho obličeje, aby ověřili, kolik vám je let. Jenom proto, abyste si zahráli hru, kterou jste si koupili. Jo, je to absolutní bizar. A ještě jim odevzdávat data, které měly problémy s hackingem. Například tady v dubnu 2011, pat v květnu 2011, v červnu 2011 v srpnu 2017, v září 2023 a v říjnu 2023. Sony a jejich útoky na ně vždycky dopadnou špatně. A ještě jim mít nutnost odevzdat nějaké jako vaše údaje společnosti, která je prostě terčem hackerů kámo každý druhý odpoledne a vždycky to těm hackerům vyjde a ukradnou nějaký data, není úplně dobrý nápad. Jo, mít to jako povinnost. Je to fakt úplně hloupý. Takže já doufám, že se tohle nějakým způsobem vyřeší, zatím to z té komunikace vývojářů vypadá tak, že to udělají, že prostě přihlášení nebo propojení PlayStation účtu se Steamem nebude potřeba v těch zemích, v kterých PlayStation služby nefungují. Asi to udělají takhle, jo. Takže pro nás v České republice stejně bude potřeba se přihlásit do PlayStation účtu, ale uvidíme, možná se tohle kompletně celý změní a Sony odbočí a vrátí to, co napáchalo tady, protože ten review bombing na Steamu je fakt brutální, kámo. Fakt brutální, Jsme se já podívám, kolik tam je recenzí, jenom jako teď. 137 tisíc recenzí přibylo od 2. května 2024. Nice. A taky proč tu hru prodávali, když věděli, že tohle bude teda povinnost mít přihlášení k PlayStationu? Proč tu hru už ze začátku prodávali v těch zemích, v kterých PlayStation účty nefungují? Jo? To je prostě, ty jsi skoupil hru, která ti fungovala a pak ti Sony takhle vzalo. Kamo, 100% refund pro tyhle lidi. A i tak bych byl nasaranej, kdyby mi vrátili peníze. Jo? Steam naštěstí je vrací. Uvidíme, jak se tohle bude ještě jako nějakým způsobem řešit. Já vás když tak updateuju v komentářích, protože tohle video vyjde až v úterý. Schedule by úplně nevyšel, v pondělí vychází Rodhub a v úterý vychází tohle video, takže pokud se něco ještě do té doby změnilo, tak to najdete dole připnutý v komentáři, abyste si když tak všimli všech těch novinek, který se kolem tohle dramatu na internetu dějou. Vy mi když tak dejte vědět do komentářů, co si vy tady o té kauze myslíte a jaký vy na to máte názor. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Děkuji za vaši podporu, jak tady na YouTube, tak na Forenders, zde vás je hrozně moc a děkuji, jste absolutně úžasný. My se uvidíme u dalšího videa a čekně ještě Gate 2, si kopíš velmi věci, peníze, zatím おい